Zdravím tady Trot, vítám vás u 34. dílu kampaně za peklo. Nebudeme se zdržovat, ať to dneska stihneme dohrát. To ale neznamená, že bychom to tady měli zanedbávat. To rozhodně ne. Tady máme našeho námořníka, který bude sbírat všechno, co se válí naprosto zbytečně tady na moři. Jenom teda nestihne, nebo teda ne, nestihne, ale nemá na to se s někým porvat, jelikož sice má pár jednotek, ale to jsou takové spíš vzorky, co se k nám přidalo různě po cestě. Naše hlavní bojová síla zůstává Kirill se svými démony, ostatně nic jiného ani nemáme na výběr, protože je sice krásné, 436, je sice krásné, že můžeme verbovat archanděly a stavět kušníky a tyhle ty další věci, jenže my se teď musíme poradit s tímhle, co to je. OK, kam vy se dostanete, nedostanete. Dobrá, takže to zkusíme nějak jako vymyslet. Abyste chcípli a pokud možno nám nic nezabili. No dobrá. Nevím, jak moc je to reálné, když Sukuba, naše hlavní damage dealerka, vás zabije jenom 16. To fakt tak úplně nefunguje. Tak. No. A my teď musíme udělat úplně jednu brutální věc. Dáme si posily teda sem. A chcem ho zmlátit tak, aby v případě jako umřel. V ideálním případě teda. Jasný. No a ty se tam samozřejmě nedostaneš do prčic. To jsem to vymyslel, to jsem to udělal. No tak ty nepojedeš v tom případě. Jak to uděláme? Jak to zahrajem? Tady tě... Bohužel nemůžeš vybouchnout. Tak, potřebujeme se dostat... tak, abys ho pokud možno zlikvidoval. Dokážeme mi to v příštím kole zabít, nebo nedokážeme? Teďko by to chtělo. A samozřejmě si zabiju všechny svoje. To není vůbec dobré, jako říkám to rovnou, asi jsem něco udělal špatně. Naštěstí všichni jedou dřív než naši nepřátelé. OK. Kolik dáváš, chlapče? 1800. Plemenná matka. Kolik jich mám navíc? 12. Takže... no, samozřejmě, že to úplně jako nefunguje. 69, risknem to? Já to stejně asi budu muset nahrát, nebo já nevím teda. Čekat, ale skrytem by to mělo vyjít. Fajn, tím pádem teď jsme v klidu. Plemenná matka... ta může jít sem. To jsem samozřejmě úplně celé pokazil, ale to nevadí, to nevadí, to nějak vymyslíme. Tak. Teď ty můžeš tady naběhnout, ale proč bys to dělal? 80, to je sice krásné, ale taky nám to vůbec nepomůže. Jo, moment. Tak. Ty ho zabiješ. Dostaneš tah navíc. Dostaneš se s tím tahem navíc až sem. On ti vrátí úder. Super, je jich furt ještě 78. My jich 78 nezabijeme, můžeme je, ale můžeme je očarovat. Dobře mi. Tak.
tím pádem teďko to můžeme dorazit úplně krásně. 78, dáme si buff. Nakonec jsme teda z toho vykřesali vítězství beze ztrát. Ale jestli tohle to má znamenat, že každý souboj začne třema čtyřma chybama, které potom budu muset napravovat, tak se obávám, že brzy narazí hlava do zdi. No nic, tady máme mrtvé elementály. Ještě potřebujeme teda zabrat někde jedny. Naštěstí se můžeme teleportovat zpátky. Takže jsme tu. No a teď je otázka, jo. Já si myslím, že se teleportujeme, tak bychom se dostali za 5 plus tahu. Já si myslím, že počkáme a teleportujeme se, teď se mi zase, jo, mě se vždycky jak to nahraju, já už jsem to pochopil. Mě se vždycky jak to nahraju, tak se mi seřadí města. Je sice fajn, že jsem na to přišel po 30 dílech, ale přišel jsem na to. Máme známé. Nikde nic dalšího stavět nemůžem. No ne úplně, to se řadí nějak divně, jestli abecedně, těžko říct. Každopádně. Jo. Nikdo další jezdit nepotřebuje, teda pojď sem. Hodíme tě tady. Tak, přehodíme si šípečku na hrdiny, s kterýma potřebujeme hýbat. Jako je tady náš námořní generál. Super, seber všechno i to ostatní, nic tady nesmíš nechat. On může po té vodě? Tady můžou hrdinové jako přes vodu? To máme partu Ježíšu, nebo? Já vím, že zítra vstane z mrtvých, ale teda podle pověsti, jo? Abychom byli korektní. Tak... Zase to nemusíme tak přehánět. No nic. Tady chceme teleport. Do spodních sfér. Tak to přikupíme nějaké démony. Máme tady týdenní várku, nic moc popravdě. Ale tak. Vždycky nám to trošku bufne sílu. Ne, že ne. No a šviháme zpátky nahoru. Tohle co? Příští bitvu 10% zdraví, no to ono jako. Kdybychom nebojovali tady s tím trashem, protože samozřejmě sejmem vlka, tady tyhle z ty ostatní, tady sebereme zlaťáky, hromadu jich máme, ležící kostra, na to nesmím zapomenout, co je to za artefakt, jo, body iniciativy. Už se tady válí samé takové jako vzácnější věcičky. Ty levné už jsme dávno hodili do háje. Tak, tady by mohly být možná ještě nějaké potvory na zabití. Každopádně já to chci projet úplně všechno. Prostě všechno je moje. A ne, že ne. A já bych si potřeboval útok. 46 vlků a budou se mnou mlátit. Já mám pocit, že se nikdo nebojí. Nikdo nechce utíkat. To je docela vtipné. No, takže začneme, jo, nebudeme se tady zdržovat. Jednou. Po druhé. Ještě dostane nemorálku a štěstí. A po třetí. Super. Tyhle s tím měli zdrhnout, psíci jední. Ale nevím, proč se s náma chtěli pouštět do křížku. Byla to zbytečná smrt, zbytečná, ale tahle ta zbytečná nebude, protože tenhle ten baráček nám zvedne sílu o 1. A jelikož my celkem poctivě sbíráme všechno na těch mapách, ne teda na každé, protože mám taky pocit, že... Ne pocit, já vím, že v jednom kole jsme to neprozkoumali úplně celé, nebo jsem tam v jednom podzemí, ale... To je tak, když to hrajete poprvé, tak... Si prostě nepamatujete, nebo teda nevíte, kde máte chodit. Ne, že bych si já to teďko pamatoval a při dalším hraní bych věděl. To ne. Kdybych teďko znova zapnul kampaň za peklo, tak jelikož už to hrajeme 2 měsíce? Ty bláho, to je docela dlouho, co? Jelikož už to hrajeme 2 měsíce, tak bych si fakt nevzpomněl, jak vypadají první kola, kam se tam má jít a tak dál.
Ty první kola ještě jo, ty jsou celkem lineární, ale potom ty další, stejně bych zase určitě něco vynechal. No, tady teda máme sbíracího hrdinu. Ale blíží se prvního. No. Tadle, jak to, že se dostane dál, protože začínala v lepším tom. Hlavně uhni. Jelikož se blíží prvního, tak tebe přeportíme dolů. Ať si před finálním soubojem můžeme ještě poslat nějaké ty jednotky. OK, tak. Co máme po cestě? Tohle můžeme zabrat. Útok, je jich 400, nevím teda proč, ale OK. S tím já nemám problém. Ale to je krásně zablokovaný, to je upřímo ukázkový příklad, to se povede jednou za čas. A čekáte, kam ty dojdeš sem? Tak tě začnem krájet pomaličku. No, dorazíme to s sukubou? Zabije jedna sukuba. Tady je další shooter. My se vykašlete na nějaké, nezabije, no možná. A jo, s morálkou. To mi třeba je docela líto u nemrtvých, oni nemají morálku, oni nemají ty tahy navíc. Jo, zase nemají i postihy, ale nezažil jsem, už strašně dlouho jsem nezažil postihy na morálku. Vím, že v trojkách to bylo hodně, wow, já tě musím odmítnout, že? Protože, aha. Tě musím sice odmítnout, ale i tak musím na tebe zautočit. Bohužel nejsi vylepšený, já tebe nemám místo. Kde jsem to skončil? Jo, že v trojkách byly velké postihy na morálku. Tam to pořád někomu rušilo tahy. A to rušilo tahy regulérně, což bylo úplně brutální. Ve čtyřkách tam jste měli problém, když jste měli v armádě jakoby jednotky z jiných frakcí. Tak to taky nedělal úplně dobrotu, tím pádem proto nemrtví byli celkem fajn. Ti to nemuseli řešit. Ale v momentě, jak na to jedete talenty, co tohle? Magické síly, magické obrany, než my to využijeme, tak už dávno bude konec týdne. Tak, náš námořní kapitán se vrací na palubu. A jde tu. Můžeme se teleportovat z té lodi. Počkej, když já se teleportuju z lodi do města, zůstane ta loď uprostřed moře, anebo jako, chápete mě, co se s tou lodí stane? Tak, no, půjdeš trošku popředu, já sice nevím, jak je to možné, vy máte stejný dochod, i když ten má boty a ten ne, jo, ty to tady hlídej, i samozřejmě jsem zapomněl stavět tady tyhle ty věcičky. Nevím teda proč, postavíme tohle, kdybychom potřebovali vyměnit nějaké suroviny, ale nemyslím si, že se to stane. To asi jako ne. Tak. Prvně to tady celé obeplujeme dokolem dokola. Potom se vylodíme na tom ostrově a zjistíme, jestli tady někde něco ještě je, nebo tady už nic není. Tak, ty budeš mít akci až příští týden, nebo teda zítra. Ty ústí. Vestfálky, archandělové, andělové a kněžky. To je docela vybraná společnost, ale... ale, já si myslím, že... Úplně klidně to můžeme začít masakrovat. Není důvod držet se zpátky. A 5 a 6, 7. Tady dojede čukl na tohodle, ty dojedeš sem, takže pojď pěkně. Tímhle s tím směrem? Tak křehká a tak mrtvá. 35 démonů zhrubé, 8 andělů zhrubé. OK. 5. Oni psi nebudeme potřebovat. 47. Budeme potřebovat asi. Škoda, kdyby to krýtlo.
V jednom dává tak malý damage? Nedává, jenomže my máme... Jenomže my máme docela brutální obranu už s Kirillem. Když se mrknete na ty staty... To je mazec. I jako kouzelník není úplně špatný. Samozřejmě pořád je to začátečník. Nechal je být, no krásně, sebereme si sílu kouzel, zabijeme tady tebe. Tyhle si se překvapivě nevzdaj. Ptáci blbí. Tak, jak jsme to, ty se tam nedostaneš, takže nejedeš. Ty se sem dostaneš a zabiješ ho. A jelikož zabiješ vylepšeného, tak 100% zabiješ i toho základního, většinou ty základní verze mývají méně života. Nechci tvrdit, že vždycky, protože třeba u střelců to nemusí platit. Že mají třeba stejně. A já to nemám ještě tak zmapované, ani to nemám důvod mapovat. Pokud jste někdy hráli jakýkoliv díl Heroesu, tak zvládnete hrát jakýkoliv další díl Heroesu. Základní mechaniky máte zmáknuté, naučíte se pracovat s iniciativou. Teď v těch novějších dílech je super, že vám to ukazuje přesně pořadí, v jakém ty jednotky pojedou. To dříve nebývalo. Tak, co? Aha, to je zase nějaký šutr. No tak to uděláme takhle. To dříve nebývalo. Takže můžete přesně naplánovat, jak to bude fungovat. Tady nejsou ani žádné velké překvapení. I když třeba v pětkách, třeba v pětkách se hodně míchalo s tím pořadím díky morálce a takovýhle věcem. Ty blbec! Já jsem úplně zapomněl, že má tu schopnost. Vyvolání pekel... Čeho my máme vyvolání pekelníka? Co mi to dává? A navíc jich je 33, to je docela dobré číslo. Každopádně, jo. Tak, vyléčit se, nemusíš jet. Tohle sejmi. ...206 mrtvol. Ve zbroji, takže se to... Čekat. Když seberu. Protože tohle mě bufne na celý příští týden, který začíná, že jo, po převracení tady tahu. Proč bych si ten buf nevzal? Iniciativa a damage jednotek střeleckých. To je přesně to, co já potřebuju. Tak, sebereme ten zbytek. To jsou zase nějaké věci. Reputace sils a tyhle předměty jsou úplně k ničemu. I když stojí docela dobré peníze, takže je můžeme vždycky poprodávat, kdybychom teda prachy potřebovali. Jo. Nepotřebujeme je teda úplně nutně. Tady máme nějaké dřevo. Já si myslím, že podle toho, jak je to tady bohaté na zdroje, suroviny, a když si vzpomenete, jak jsme na začátku tohohle stokola měli všeho strašně málo, takže tady jsme měli jít jako první. To je docela jako, že jistý. Já přemýšlím, jestli si pojedeme pro ty... Nebo jestli si dovezeme ty posily, anebo si je potom naportíme až do hradu, abychom se tady zbytečně nenaháněli. Já si myslím, že si potom pro ně dojedeme až do hradu. Tak. 30 jen tak. Morálčička. Pěkně. Jet nemusíš, co pes? Pes to dorazí. A kdyby tady byl druhý střelec, tak ho sejme taky. Ještě jsme mohli i kouzlit. Pecka. Světlušky, to jsou ty slabší. Tady to... Jako, jak to tady může být velké? Tady je taky docela velké hluché místo. Záleží. 68, ona se fakt nevzdá. Vidíte ten... Vidíte ten problém, jo. Nemusíš jet. Ha, teď jsem to pěkně pokazil.
Oh yeah, no ale jich 300, takže... Když to krytne, máme šanci. Dobře. Půjde jich je 8. Nemají šanci nás pomlátit, ale mohli být mrtví. Tady musíme ještě zkouknout jednu animačku, jednu lítačku a trošku te... Co to je? A trošku té střelby. Tak, mohl si to zabít pes, nakonec to musí udělat Sukuba. Zavří, to mě tak irituje, že už nemáme žádné zkušenosti. Tady jsou ty lepší verze světlušek. 80, jo, tady je hrad. Sebereme si hrad, tím pádem se můžeme naportit i s těma posilama. Tak, jak my to uděláme? Jede dřív. Víš co, počkej. Zabiješ 43, nezabiješ. Nezabiješ, ale to tak jako úplně asi nevadí. Ty nejeď a vezmeme si psa, dáme si jich 100 navíc. 150, OK. No a tady máme velkou šanci, skoro jistotu, tuhle světlušku sejmout. Dostat, tohle je tak dobrý talent. Když to hrajete na jednu overpower jednotku, nebo na jednotku, které vám nevadí, že dostane ztráty, protože máte posily, tak ten talent je úplně skvělý. Tak, teďko, tady se určitě pokračuje dolů a my to tím pádem řízneme nahoru. Nechat je být, je jich stovka, vezmeme si tady iniciativu. Vezmeme útokem tenhle ten hrádek. Tak, zase to tady všechno funguje, nemusíš jet, ty si zakouzlíš. Houstone, ono to nějak umřelo, všechno. Já jich chci být stovku. Já jich vážně chci být stovku. No takovéhle malé hrady, to je super, to je Armageddon jako blázen. Nejenom, že toho se nedožijeme, to bychom tady museli kempovat ještě strašnou spoustu času. Tak, tady samozřejmě zase nic není. Jak jinak? Jo, ale překlikávat mezi těma hradama se mi moc jako úplně nechce. Tady už toho potřebuji postavit docela málo. Tak, Kirill. Tady to vede někam nahoru. Ještě po cestě řízneme toto. Tím pádem ty se tady zůstaň. Mně vždycky máte ta iniciativa, že to má úplně stejnou ikonku jak pohyblivost. Rozumíme si. Tak, sebereme tohle. Jo, počkej, tohle jsem měl asi vzít taky. Budu zdravý, léčeníčko, 250, A co náš tady námořník? Pepe, truhla. Truhla. Jo, počka, to je taky truhla. Jsem tady nechal. Ale vypadá to, že to už není žádný nepřítel. Fajn, super. Tak jo. 208, to je zase ta podobná parta. Jo, tohle nechceš úplně. Jo, když počkej, víte co? Proč ne? On mi totiž dá ráno, protože stojím vedle něho a zabil jsem mu kamoša. A mu se to vůbec nelíbilo. Tak. Samozřejmě mi dá ráno, na kterou není jakoby... Na kterou se neodpovídá, že jo, proti útokem. To není útok, to je schopnost. By se takhle mohli mlátit furt dokola. Tak. Je fajn, že už i ostatní demoni od nás zvládají tyhle ty masakry a on se prostě bude bránit, je 42. To, teď jsem tam mám klikl na ikonku, že chci utéct.
Sejmem to. Tohle je jako trošku riskantní, já si totiž nepamatuju, které jednotky mají, že útočí první. Jsou jednotky, co vrací úder první. Myslím, že to jsou takové ty velké nagy, samurajské nagy. Co jsme taky potkali v jednom kole. Teď nevím, jestli oboje nebo jenom vylepšená verze. Tak. Tak. Tady máme hromadu věcí, já to nechci, tady je zase tenhle blbec. Dobrý, ale je to dobrý, protože spousta z nich jede před tím. Ty se tam nestíneš dostat. Jak to uděláme takhle? Náš pejsek se tam dostane. Takže mu dáme tohle, dáme mu štít. Jakoby živý štít. A necháme ho zabít. Jednoho zmetka, tyhle si naštěstí nevybuchujou. A druhého zmetka. Elementalové jsou nejhorší neutrální monstra, co můžete tady potkat. Je můžete potkat celkem brzo, tyhle si dávají plošně damage, ti ohnivy vybuchujou. Pokud nemáte střelecké jednotky, tak jste v háji, jako se můžete jít tak akorát maximálně zahrabat. Tady máme nějaké věci. Tak. No. To jsem samozřejmě neudělal dobře. Tak, pojď. Výborně, to jsme zabili pěkně. 32, takže když jim ti dám tady posilu, aby vás bylo více. Tak mám celkem dobrou šanci vás zabít. Naštěstí se to neúplně povedlo. Ale máme tady mistra dorážeče. Z kamikaze. To mi připomíná ten vzduchoplavecký katapult, co mají ve Warhammeru, v Total War Warhammeru orkové. Teda, jakože technicky goblini, ale rozumíme si. Jsou ještě nějací střelci. Tak, ty zůstáváš tady. Tady máme sbíracího chlapíka, teda ženskou. Seber si pohyblivost. Jo, ta ikonka je úplně stejná, jako pro iniciativu. Tak, tak, tady máme toho strašnou spoustu. A ještě dáš tady, jo. Tak, výborně. To jsme asi prozkoumali úplně celé, teď ještě tady máme hromadu dřeva. Použijeme na táborák. Nebo na pohřební hranici našich nepřátel. Když možná by to stačilo položit na nějakého demona, on by to zapálil sám. A můžeme se hned vylodit zde. Pozbírat všechny ty věcičky a teleportovat se zpátky. Protože proč ne? Dneska to chci dohrát. Vážně to dneska chci dohrát, protože mám chuť rozehrát něco jiného. Něco nového, něco úplně, úplně odlišného. Zas tak jako kecám trošku, jo, nebude to nic, co by tady už nebylo. Tak, sebereme tohle, sebereme tohle. Ale dlouho jsme to nehráli, fakt že dlouho. Doufám, že jsem to nezapomněl. Snad ne. Tak, hromada věcí. Hromada zkušenosti, to jsou také drobky. Kolik mi ještě chybí? To je 6 milionů, já tam nevidím. Ještě by mi chybilo 400 tisíc. To je 400 tady těchto truhel, když budeme mít štěstí. Když budeme mít smůlu, no tak budeme mít smůlu. 170, já mi by se moc tady v těch ruinách, potom nějaké surky, na to kašlem. Nebudu čistit. Nic mi to nedá. No, tohle si to vyčistíme úplně krásně. Ideální. Já jsem měl vždycky rád, když neutrální monstrum bylo v jednom peku. Ale s tímhle, s tím talentem jsou dva tak akorát. Jo, dobrý. No, co tu máme? No, říkám, tady jsme měli jet jako první. 6000 goldů a... 6000 zlata a
6 kamení. To prostě... Ju, se dostaneme teda docela daleko. To by nám ze začátku strašně pomohlo, ale fakt hodně. Jakože, řekněme si to upřímně, strašně ze začátku nám hrozně moc pomohlo, že jsme porazili ty fialové zmetky a nemuseli jsme se s nima zas tak jako rozčilovat. Nenechali jsme je rozlézt po mapě a tak dále, jo. To si myslím, že možná bylo ještě důležitější a ty tam zase nestíneš dostat. Sejmi ho. Jo. Sekni si. Co? Kritikal. Tak. Zavřít. Je tady nějak moc grifů. Tak, sebereme tohle a za chvíličku švíháme na konec. Stavím. Já nevím, jestli to je nějaký fetiš nebo něco, ale i když už mám vyhráno v podstatě, tak pořád musím stavět něco někde. A samozřejmě tohle to zanedbáváme. No, strašně. Jsme mohli vydělat tolik peněz, tolik achievementů si odemknout. Takže ty jdeš dolů. Ale to vzdávání tady fakt nefunguje. Nechci bejt hnidopich, ale nefunguje. Protože aby se mi nevzdalo 80 grifů, když je zabijím na jednu ránu, to mi přijde jako trochu moc. To mi fakt přijde trochu moc, no ale tak. Třeba to přijde zvláštně jenom mě, ostatní jsou s tím úplně v pohodě. Ach jo. Tak, zavřít. Tady máme ještě vás. Tady jsou ještě nějaké... Tohle bude ještě docela dlouhé, jakože, nebo dlouhé, docela ještě spousta území. A, našel jsem toho temného zmetka. Takže zas tak dlouhé to nebude. Teď bychom to mohli vzít a otočit, ale proč bychom to dělali? I see. Tak, a teď vidím úplně krásné použití té schopnosti, která zabije úplně prdlajs. Takže já chci zabít sestry a zablokovat střelce. Ideální stav. Tak, můžeš trošku ty střelce poškádlit. Co dobré killy. Pojď blíž. Po těchhle dvou můžu útočit, protože mají bonusy, jakože na... na počty. Tady přes posily a tady přes vlastní schopnost. Já jsem se měl podívat, jestli ho náhodou nezabiju, že? No jo. Counter. To je taky dobrá vlastnost. Teď, kdybych to rozjížděl znova, tak toho hrdinu udělám úplně jinak. Ale jako fakt, že úplně jinak. To jsou ty zkušenosti, no. 59 grifů. Lapče, nezdržuj. Zabiju jich 30. Logicky, když jich zabiju 30, bez jakýchkoliv pochybností, tak jich dokážu zabít i těch 29. A tím pádem vítězství je opět naše. Hele, hříbeček. Pokocháme tady krajinou asi. Vždycky se bojuje... Já to musím začít sledovat. Vždycky se bojuje v něčem, co připomíná arenu, jakože prostě úplně náhodou. Vyhrajte s tou bitvu v řadě se svým hlavním hrdinou. Ty bláva, jsem takový dobrý. Vezmeme si buff. Těchhle je totiž hejno. Já nevím, kolik je přesně hejno. 300, tak to je slabší, než jsme tomu doteď čelili, že jo. Ale... Hoši, je to 300 v jednom, 300 na jednou, 300 jako docela brutálních.
Ale, já si myslím, že to dáme. Protože je začneme zpracovávat jako tým. Práce. Dobře. Seženeme mu. Počkej, to chci udělat. Jak já to chci udělat? Tak, abych se tady všichni vešli. Tak. Kam se dostaneš ty s ním? I tady se dostaneš. Tak to je super. No, ten už úder nevrací. Krásný detail zblízka na někoho, koho jsme tady dlouho neviděli. Tak, ty můžeš jít úplně zzadu. Ještě dostaneš štěstí, garantované. No a ty můžeš jít tady odsaď. Už umřel? Ještě ne. Tak, teď. Týmová spolupráce jako víno. Dobrá. Vstupte do knihovny z Rud bez tváře, to je tu. A já to tady projdu celé. Zítra je pondělí velikonoční, to asi video nebude. Kdyby se ukázalo, že tohle je moc dlouhé, tak to rozdělím na dva party a dám vám to dva dny po sobě. Jo, tomu se říká vychcanost. Ne, tomu se říká plánování. Plánování se tomu říká, to si pamatujte. Tak. No, už. Zavřít. Jdeme dál. Koníci, tak nic. V momentě, jak přestaneme sbírat, tak to bude zase o něco rychlic. Hromadíme věci, my je vlastně ani nepotřebujeme. To je nějaká nemoc. No, každopádně tady už jsme skončili. Tím pádem už máme jenom jednoho sbíracího hrdinu. Wow, a ten má docela jako zpoždění. Ten je docela v záklonu. Ten je docela pozadu, tady, no i když kecám, jenom vypadalo opticky takhle. Zvláštně. Je tak akorát. Tak, jdeme stavět, a můžeme tohle, můžeme to postavit postupně, to je fuk. Už to tady všechno není. Potřebujeme ještě hromadu věcí. Člověk si ani neužije ten krásný výhled na vnitřek hradu, no konečně někdo rozumný, nechal je být. Co světlušky? 62 se bude tady vzpírat, ti Felixové 100% taky. 62. Jdem to rozmlátit. 31 jich padlo. Oni teď vrací úder, myslím jenom jednou, doufám. Jo, já už vím proč jich padlo 31, protože, my bychom je zabili, ale oni mají tu zatracenou duchovní podobu, takže jim dáváme jenom poloviční damage. Stačí to? Nestačí. To je vtipné. Dáváme jim jenom poloviční damage, spiritové. Ale já je nemůžu nechat zautočit, abych mohl dostat ztráty a stejně bych byl v háji. Už to je úplně jedno. Tak, tady to vypadá na takovou okružní jízdu kolem lesa, nějakého divného. 25 Felixů pro nás nepředstavuje vůbec žádnou hrozbu. Ani náhodou. Oni se sem nedokážou dostat, takže číhám. A tak dále. Tak. Půjdete tak, abyste byli schopni... To je slepice. Ty seš je schopný zabít? No teď už určitě.
Tak to pojď rozseknout. To samozřejmě oživí, ale to nás nezastaví. Protože tady máme spoustu kandidátů. A 2 až 3. 2. Ačka, hoříme nebo? Jo, víte co? Hlavně opatrně, já tady nehodlám, aby přijdu nějaké zbytečné jednotky, proč taky? No. My si je ukudláme postupně. Já nechci tady něco, aby mi umřelo. Jen tak, nemusíš jet. Střelíš tady. Výborně, a tohle si zabije Kirill, aby si taky zasloužil. Tak. Zavřít. A tohle se bude sbírací hrdina, tohle. Dobře, pevnost azylu, tak to jsme tady dobře. To jsme tady, kam jsme se potřebovali dostat. 166 grifů. Tak schválně. Otevřené prostranství, každá naše jednotka se tady dokáže dostat, ty se tady nedokážeš dostat, co? Oni totiž, hele, když se na ně nevrhnu, když je nesejmu teď, tak co oni udělají je, že hodí nálet. Jo, zap to. Že když je nezabiju teď, tak oni hodí nálet a něco mi zraní. Mám taky pocit, že by mi zranili čoklíka. Takže jdeme je sejmout. Počkat, to je ten lepší, ten nálet nedělá. Nevím, proč ty lepší nálet nedělají. Buď tu schopnost ztratili. Nevím, už si nepamatuju. Tak, si realistický. Obraz. Výborně. A chceme magickou obranu. 100%. Obranu vždycky magickou. Přívěšek mistrovství. To nevím, co je. Jo, já vím. Hlídáš, abych ti to nešlohnul, ale... S takovouhle tady umřeš, ani nevíš jak. Musíme opatrně, jo, dobrý, tohle bylo úplně skvělý. Tak, jsme to tady vymlátili úplně brutálním způsobem. A ty půjdeš zabít tu světlušku a zablokuješ střelce. Dobře, pokusíš se zabít světlušku a zablokuješ střelce, ono to vychází na stejno. A, čekat. Tady můžeme ještě jako kempovat úplně brutálním způsobem. Tak pojď. Střelec sice není zablokovaný, ale zase jsme jim zabili tohle. A 35 švých prásk. 6 mých nemůže zabít demona, ani kdyby se rozkrájeli, no já ti to říkám. Tak. No jo, těli ti střelci bohužel nějak přežijou, nebo co? Pes se tam nedostane, zbytečně se trápit. Toho střelce zabijem... Vracíš mu dar? Nevracíš. Toho střelce zabijem teď. Pojede tahle mrcha, to nás vůbec nemusí trápit. Kolo 2. Není to, že bychom je zabili v prvním kole, no. Nějak to nevyšlo, zůstal jich tady trocha. Vítězství. Škoda, že neheroické. Au. Dobře, ale já to asi úplně jako nechci.
přívěšek, když mám samé setovky, tady sice tohle jsem měl nacpat někomu jinému. Jo, měl, že jo, no, tak co už. Můžeme to ještě možná někomu předat. Kdybychom tam místo toho měli nějaké jiné přívěsky s hloupým štěstím, tak prostě dva štěstí, nebo kolik je ten základní, 4 štěstí, tak by se to hodilo. Místo peněz a surovin, které může mít kdokoliv jiný. Ne, že by štěstí nemohl mít kdokoliv jiný, ale jelikož nikdo jiný nebojuje. Tak tohle mám. Ty, abys mi tady nerozptiloval, tak se jenom naportíš do města. Super. Tady máme všechno postavené, tím pádem... Jo, tady musíme něco postavit ještě. Tady to musíme postavit strašně spoustu. Popravdě nevím, jestli se mi do toho ještě úplně chce, ale zase, jakmile budeme mít jenom jedno město na stavění, tak to bude všechno rychlejší, nebudu muset překlikávat jak blbec furt. Pevnost azylu, ta se bohužel nevzdá. Ale možná... Teď lituju, v takovýchhle chvílích lituju, že nejsem mák. Bych to tady splošnil nějakým fireballem nebo něčím. Jsou i plošné dotky. Všecko funguje. Ale jo, něco málo jsme tam zabili, ale bohužel, no, to asi nebude stačit úplně. 15. Jebat se nemusíš. 3. Zap tohle, ať se tam mrcha nelečí. Vy ostatní jet nemusíte, ani než by se tam dostanete, to budou třikrát všichni mrtví. Světluška? Jo. Dobře, můžu si za to sám. Ach jo. Můžu si za to sám. I když, počkat. Tady máme úplně super skvělou příležitost. Se s psíkem vylečit. Ne? Zap to. Výborně. Nechci. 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 Tak, pes dostane léčení. A vylečí se na koňské mase. Myslím, že to bude stačit. Mělo by, jo, nemám moc života, no. Stačí to? Jo. Stačí. Na vylečení. Výborně, máme další pevnost. Teď to tady rozmlátíme ten... Co to je? To tady pokračuje ještě někam? Nechci už pomalu. Tady to zase nikde pokračuje, jestli to bude vchod do podzemí. Tak. Jestli tady bude vchod do podzemí, tak nehraju. Zabít tohle, dostaneme tah. Kdyby stáli aspoň u sebe, tak se ten damage rozprostřel. Takhle, to musíme dělat postupně. Super. Jo, on má ještě tu... Dostal ještě borálku, to tady vymlátí sám. Dobře, nevymlátí. Beru zpět, nevymlátí. Nevymlátí, nemá na to, je to slaboch. Vnitřní plamen zažehneme. Tak. Jo, akorát si tady dáme takový menší střih. Jestli se totiž má tahle seance protáhnout, tak jsem si musel zajít pro nějaké pití, protože žízeň je zkrátka svinstvo. Jo, vypadá to, že to tady moc daleko nevede. Samozřejmě je tady strašná spousta věcí, strašná spousta artefaktů. Kdybychom to měli na začátku tohle z toho kola, tak si pískáme. Ale i tak jsme to, myslím, zvládli docela pěkně. No. 29, sejmi to. A 30, tady se taky nebudeš muset vůbec ptát. Pecka.
Já nevím, tady chce tlačítko přeskočit vpravo dole, ale já než na to bych kliknul, tak ta animačka skončí, protože nejsou zas tak dlouhé. A tady máme toho. Jo, dalšího zmetka, tady tebe a pak se můžeme portovat. S tím, že ty se nehybeš, jo, ty se hybeš jenom. S tím, že pak se můžeme portovat a můžeme, ještě to dám, už ne. Jet se podívat do té neviditelné knihovny, kterou jsme teda našli, protože jsme šikovní. Už docela dávno. To nás taky zdrželo, tam ta blbá odbočka. Zase na druhou stranu máme proflákaný celý ten podzemní prostor. Takže v tomhle z tom ohledu jsme úplně v pohodě, že bychom tady potřebovali něco stavět. Já to asi budu klikat na mapě, to bude rychlejší. No. Převrátit, sej mi prosím, toto necháme je být. No konečně se taky někdo vzdál, ježiši. Půjdeme sem, vzdáš se? Nevzdáš, je vás docela hodně. Tady máte nějakou party, kluci s holkama, nebo co? Jo, máme tam zablokovaného čouklíka, což... A sakra, máme zablokovaného i tady tebe. No a to vůbec nevá. Já si myslím, že to vůbec nevadí. Teď to tady celé natauntoval. Potřebujeme to udělat úplně jednoduše. Jsi schopný něco zabít. Tady těchhle 140 máš šanci, těchhle 118 máš taky šanci. OK, zkus je zabít. Když se ti to povede, dostaneš tah navíc. Dobře, povedlo se ti to, tím pádem sejmeš tady tohle, zablokuješ střelce jedny. Aha, tyhle střelci, já k nima neskočím s naším démonem. Chybí tady přistávací plocha. Tak to uděláme takhle. Výborně, no, Sukuba pojede a... Nevyhrajem to v tomhle prvním kole, protože šutry. Ale nemyslím si, že to jako způsobí někomu trauma. Možná tady kromě těch mrtvol. Ale říká se, že po smrti vás už nic netrápí. Tak. Počítá se to jako, že jsme to dokončili v prvním kole? Jo, počítá. Nebyl tady velký nápis druhé kolo. Takže tohle mám. Tohle vyřeším. 300. 23. No tak tady nevím teda, tady to je celé úplně nějaké divné bojiště. Ale jsou tady jenom jedni. Takže si počkej, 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 taky, taky, čekej, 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 no jdeme to masakrovat. Tak, popoběhni trošku blíže. Děkuji. Dáme ti tady posily. Super, švihni to tam. Ani z dalšího se nestane. Ještě jsem čekal, že si psi kousnou, ale evidentně ne. Zůstanou hladoví. Tak, a teď už nemáme na ten teleport, že nemáme. Já vím, že nemáme, no co se dá dělat. Tak víte co, jsme sbírací hrdina na chvilku. Stejně s těmahle bodama já už nic neudělám a já se dál chci potom naportit. Co je tohle? Prsten hvítosti, prsten mě nezajímá. Prsten máme setovku. Tak. Sbírací hrdina, tomu jsme sebrali práci. I když ta práce tady jako... No, počkat, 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 nejdřív tohle a konvertovat. Já odmítnout. Tohle není, tady tím nebudeme spát žádné. Tady ti nebudeme cpat žádné tyhle ty jednotky. Na to máme jiného chlapíka, než by je teda někdy využil, jo. Super, body iniciativy, to by se hodilo, no, ale... Smůla.
Něco jsem zapomněl postavit někde. Ne, tady jsem toho zapomněl postavit. Schválně, kolik my máme příjem těch andělů? Nebo teda příjem, jako přírůstek. 20 celkem? Ty kráso, 20 archandělů celkem, jo? Hele, nebudeme jako másla a dáme to jenom s pekelníkama. Kam nás to teleportuje? Výborně, dokonce do našeho hradu a dokonce na začátku týdne. Ty jo, super. Takže to prohodíme. Máme dvoutýdenní produkci jako těch 60 archandělů tam, teď už vlastně víc, teď 80. Hodně lákavé, nicméně... Ne no. Musíme počkat. Sbírací hrdina nemá co sbírat, to znamená sbírací funkce se ruší. A jenom se s Kirillem teleportujeme... Ups, nahoru. A tak to je zase moc nahoru. Tady. Tady, no a šviháme zpátky sem. Teď to jenom třeba projet. Už bych nemusel. Víte co, ale tady to máme za chvilku hotové, ještě tři baráčky, jenom. Tady teda ne, jo. Tady to bude trvat trošku díl. Než to tady dáme všechno dokupy. Tři baráčky. Už jenom dva baráčky. To nebude teď Kirillovi trvat, než se tam doplazí. Jo no, my tu frakční schopnost jako úplně nevyužijem. Klidně bych ji ale vyměnil za tu naši... Tady jsem to ještě neprozkoumal. No, ne, tam se nedá dojet, OK. Klidně bych to ale vyměnil za tu naši, protože ta má fakt zpoždění. Ta jako... Není až tak dobrá, jak by se mohlo zdát. Tak, tohle je náš teda poslední hrádek, jo. Ještě teda potřebuji tady a tady tohle máme hotovo aktuálně teď. Jo. Tak, tím pádem jediné město, které mi chybí vylepšit, je tady toto. Super. Kirill už je skoro v podzemí. Tak, teď to tady musíme projet, že bychom si sebrali... Máme tady nějaké dočasné... Jo, tady jsme nechali krystaly, co to je? To je bordel. A můžeme prodat artefakty. Tam to je to trošku jako zajišťka. To je trošku zajišťka. Ale jestli nás čeká finální bitva, tak 10% života pro naše jednotky by se mohlo hodit. Ne, že ne. Tak. Jo. Máme. A navíc to tak akorát vyjde, podle mě, ne? Že bychom se ještě podívali sem, co tady bude. Když tak něco prodali. Já počkat. Tam bychom si mohli koupit nějaký artefakt pěkný. Nemyslím, že tady bude něco jako top, ale... Ale tohle můžeme každopádně prodat. A tady jsou samé jako dobré věci, ale nic, co bych mohl použít místo tady těch surovin, že? Což je škoda. Čekaj, to jsem nechtěl, teď se bych ztratil celý jeden tah. Každopádně bude začátek týdne, takže si akorát vezmeme bonus na celý týden. To je osud a... Co? O čem? Ničí nebo je zničen, no dobře, ale já nevím, já se omlouvám, ale nějak nechytám ten příběh, nebo teda někde jsem se v něm ztratil po cestě. Tak nějak jako jsem se v něm tak ztratil, jsem se snažil to vnímat a vyznat se v tom evidentně. Evidentně ale málo, no. Vezmu si teda bonus.
Máme nový týden, ale než by se sem zase někdo dostal, to by trvalo fakt dlouho na to kašlu. Mohl jsem udělat řetězec, to je pravda. Mohl, mám na to hrdinu dost. Ale tak co, hold se bude muset naučit žít s tím, že... Že třeba dostaneme přes držku. Čtvrtý měsíc, třetí týden. A teď tady nebude žádný finální souboj, ne? Proč bych ho chtěl porazit? Já ho nechci porážet. Chlapče, ty si věříš, to je děs. Dobře, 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 knihovna. Tak. Vypadá to, že to není žádná velká část mapy. Jasně. Je nás mnoho a teď se staneš jedním z nás. Nevím jako jestli úplně chci. No ty neřví. OK, takže dostaneme na výběr, hádám. Nebo možná ne. Jo, dostali jsme vlastně, že jsme dokázali nekonvertovat všechny pevnosti. A tady je hromada elementálů, no to je super, že budeme bojovat proti hromadě elementálů. To tak jsem jako úplně nechtěl. Můj oblíbený nepřítel samozřejmě. Tak. Ne, že by jich tady bylo zrovna málo. To nemůžu říct. Ale bojiště je super. Tak. Ty kráso, jo, jenomže dějte se, kolik jich je. Já to tady úplně... Jo, já potřebuji zablokovat, 100% potřebuji zablokovat tohodle zmetka. Takže dáme si posily, trošku to tady jako navnadíme. A švihneme do elementála temnoty něco málo, jo? Tak, elementál temnoty, 7 jich zabil. OK, jedeme ještě jednou. Takže nebudeme provokovat a budeme normálně likvidovat to, co už jsme, do čeho už jsme utočili, aby nám to nevracelo úder. Tak. Teď můžeme naběhnout sem, anebo můžeme dát tohle. Já dám tohle. Ať se mi to nabíjí, to je docela solidní damage, si myslím. Tak, a teď ty půjdeš úplně co nejdál můžeš. A teď nevím, jak to budeme řešit. Takže můžeš tohodle sejmout, nebo elementála sejmout. Elementálovi se nevrací úder. Takže s ním zkusíme začít pracovat takto. No, my se rozhodně musíme dostat co nejdál. Hned si vyvolám... Hned si tady vyvolám prostě posily. Hned. Nebudu se vůbec zdržovat. Raz, dva. Já potřebuji jít dva, tři. Tak. Čoklíci, výborně. Takže čoklíci můžou jít kousnout všechny tři. Proč jsem tím nedal ty posily? No to je jedno, hele. Kdybychom dali posily čoklíkům, tak ty to tady zmasakrou naprosto brutálně. Ale porad v klidu. 19 mrtvol, to není mnoho.
Jdeme sem. Tak. Elementál, jasně, tomu se nevrátí úder. Ale dobrý, pořád v klidu. Kde je tenhle zmetek? Bohužel, ti elementály můžou střílet, no a je jich fakt hromada. Tady mi strašná spousta toho umře. No, po elementálech nemá cenu střílet. Nemá, protože mají... Ty dáváš 2700 a ty dáváš... Ale můžeš kouzlit, takže já tě zkusím trošku jako ještě počkat. Ha! Tak, seberem ti tady tohle a ještě můžem útočit. Takže jsme se jednoho zbavili. Dobře, ten nám jde po tomhle. Ten nám jde taky po tomhle. Ten se nepotřebuje už hýbat. Výborně. Tak jo, super, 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 super. Tak, chce to... Hromadné hrdinství. Teď není čas být zbabělec. Teď vážně není čas být zbabělec, tady to sejmem. Ty elementále musí chcípnout. Dobře, dobře, dobře. Že jsme dostali vlastně bonus. Krása. Výborně, tak je 90. Pak to zablokuje. Tak, máme psy nějaký. Tady se potom musíme uhnout. No a jedeme s tebou. Já chci zabít tady tyhle mrchy kouzelnický. Oni sice nebudou kouzlit. Dobře. Tak jo. MP se tam nedostane teďko. To nevadí, tak s ním půjdem když tak jinde. Nebo se posunem tady s tím, momentálně to nechci řešit. Máme krásný ten, ak. Jo, pojď sem a zablokuješ oba dva, ať by nemohl střílet. A příští kolo můžeš krásně vybuchnout. Tak. Tohle je krása naprosto. Další posil. Teď ta frakční schopnost funguje, doufám, že to... Ty krásu, to tady celé nějak jako umřelo. OK. Ten pes je brutální. Tak jo, zatím pojď. Jasně, ještě tady tohle. Nevadí, nevadí. Tak. Sukuba. Sukuba sejme tohle a začne zpracovávat ty elementály. No, ty elementály budou problém. Nebo problém, jako budou hnusní, no, na zabití. Jsem si to tady celé zablokoval. Výborně. Tak, chceme, aby mi vrátili úder? No, tak to asi jsem nechtěl úplně. Jo, ten, jak jsou v rohu, tak se tady nevejde víc z těch velkých monster. Ale nemá, máme na to. Tak, Kirill, hromadné, tady toto, protože proč ne? Výborně, ty se musíš uhnout. Ty se musíš uhnout. Ale krásně. No, a my můžeme likvidovat tady toto. Zavřít. Jo, až sakra, jsem se to blbě. No dobrý, takže přijdeme o nějaké psy, ti jsou zvyklí. Au. Zabolelo. Wow. Fakt to zabolelo. Kolik jsme tady v minusu? 32, 50. A těch psů mám furt hodně, že? Ty nemusíš jet.
Tak. Já bych tam úplně nejradši dostal nějaké vyvolané jednotky. Do epicentra toho výbuchu. Třeba ty vyvolané psy, ty by byly hodně super. Tady jsme minus 5. OK, takže ty nechceš jet. Dobře. Ty pojď pryč. Ty si můžeš dát toto. A Kirill, kouzlo, pečeť. Necháme si trizní tele, máme jich přece jenom míň. Super. Nechci, nechci, nechci. Nechci, vyvolání psí to dorazí. Super, kolik tady těch elementálů bylo? 6? Nebylo tady elementál světla, takže 5. Jo, 5 elementů. Elementál temnoty tu byl, elementál světla, to je ta světluška, tak ten tu nebyl. Andělka Sarah hladně přistává na velkém balkóně Kirillova paláce v pekle. Vypadá jako přesná replika neviditelné knihovny, která záhadně zmizela z povrchu Ašamu, když Sarah přistoupila ke Kirillovi domů. Dlouhý polibek, Xena sebou jemně škubla. Xena. A tak či onak našel si Kirill místo, kde může nazývat svým domovem. V dáli známý arcidémon zírá na shledaní obou milenců a ve tváři má zlomyslně upřímný úsměv. Super. Mám s tebou velké plány, no tak to teda ještě uvidíme. 84 tisíc. První z kruhu. Oh, máme zlaté hodnocení dynastie, super. A další hromadu achievementu, nějaké body na Uplay, jsme dostali taky. Musím pojít, co se na to dá pořídit. Tak, vítězství. No jo. Tak to vážně bylo poslední kolo téhle z té kampaně. Herní čas. 7 hodin jsme ho hráli. Docela drsné. Fakt docela drsné. Strávený čas, způsobené poškození, největší, nejmenší, to. No to je jedno. Každopádně tohle z toho by bylo všechno z naší kampaně za peklo. I prozatím z celých Heroes 6. Zítra je pondělí, jak už jsem říkal, tím pádem tohle video dáme na jednou. No a v pondělí si vezmu volno, tím pádem v úterý vyjde Attila, samozřejmě Frankové, tam se to taky zajímavě zamotává. No a ve středu rozjedeme nějakou novou sérii. Já teda vím přesně, co to bude, jo, ale vy se nechte překvapit. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.